Vážení přátelé, kolegové, příznivci historických strojů a pozvolna se vytrácejících řemesel. Po delší odmlce vás můžeme opět pozvat do Centra stavitelského dědictví v Plasích, kde jsme s kolegy z Národního technického muzea připravili výrobní program pro expozici kovovýroby v bývalém Lihovaru. Zde jsme uvedli do provozu více než desítku exponátů. Některé z nich oslavili přednedávnem své sté narozeniny. Jako cílový výrobek jsme zvolili zednickou lžíci, atribut stavitelského umění. V roce 2018 jsme tuto akci hodnotili jako úspěšnou, proto ji letos opakujeme. Pokud máte zájem znovu zažít krok po kroku velosériovou výrobu, tak, jak ji praktikovali naši předkové, a přitom si odnést praktický suvenýr, přijďte se na nás podívat. 30.9.2023 se na vás budeme těšit.